letech 2017 a 2018 byly rekonstruovány vestibuly stanice metra Palmovka. Byly položeny nové kabely, repasovány obklady, modernizována technická zařízení a tak podobně. Ale nejvýraznější změnou je, že byly rekonstruovány oba eskalátory a v západním vestibulu byl zřízen úplně nový výtah. Oba eskalátory z nástupiště jsou technicky stejné, ale mezery mezi jednotlivými rameny západního eskalátoru jsou výrazně menší, protože byl přímo do eskalátorové díry postaven ještě navíc jeden z výtahů. To si také vyžádalo drobné úpravy obkladu, které jsou, když se pozorně podíváme, na zdi poznat. Ale zároveň je vidět snaha vzhled stanice v rámci možností zachovat. Výtahem se stejně jako eskalátorem dostaneme jen do vestibulu a dále na povrch musíme využít ještě další schody nebo výtah. Právě výlezy z metra byly znovu oranžově namalovány a očištěny, jen výtah musel být zřízen úplně nově. Jak to dnes bývá moderní, šachta výtahu je prosklená. To dává smysl, protože si díky tomu cestující uvědomí, že vystupuje u tramvajové křižovatky a že si má na okolní provoz dávat pozor. Konec konců i ostatní výlezy na Palmovce jsou prosklené, takže to sem krásně zapadá. Jako mohlo by zapadat, kdyby se nad tím aspoň někdo trochu zamyslel, což se očividně při projektování nestalo. Výtah i pěší výlez z metra jsou si materiálově velice podobné. Sklo a nějaký oranžově natřený kov a pak má ještě výlez nahoře malou zítku. Ale toto výtah vůbec nerespektuje. Vypadá jako obyčejná skleněná kostka bez jakéhokoliv nápadu. Nesnaží se ani vyniknout svým originálním vzhledem, ani zapadnout do starého vzhledu stanice. Takový přístup k budování výtahu mi nepřijde správný. Každá stanice metra v Praze, stará i nová, je vybudována s nějakým nezanedbatelným architektonickým záměrem. To zvyšuje hodnotu nejen té stanice, ale celého systému hromadné dopravy, protože to pak není už jen hloupá technická vymoženost, ale snažíme se cestu lidem zpříjemnit. Ještě zopakuji, že nemám problém s tím, že je výtah prosklený. Mám problém s tím, že vzhled toho skla vůbec nerespektuje původní vzhled stanice. A přitom právě tady byla krásná příležitost to sklo využít. Akorát se na to jaksi na Palmovce zapomnělo.